Přes 1800 let stará památka se vrací do své vlasti. Německo poslalo zpět do Afghánistánu místnímu národnímu muzeu vápencovou předislámskou skulpturu. Původ tohoto artefaktu se datuje do roku 2000 našeho letopočtu a zobrazuje výjev, na kterém lidé sledují Budhu sedícího na trůnu. Podle ředitele muzea se jedná o jednu ze 70 tisíc památek, které se odsud ztratily během občanské války v roce 1990. Jsem optimista. Věřím, že se nám postupně podaří dostat zpět do země všechny ztracené artefakty. Celá tato akce je výsledkem našich dobrých vztahů s ostatními muzeji a samozřejmě také s UNESCO. Doufám, že budoucnost nám podobných příjemných zážitků připraví víc a do Afghánistánu se vrátí i ostatní exponáty. Podle ředitele se díky spolupráci Interpolu a UNESCO podařilo od roku 2007 vrátit do země na 8 000 zmizelých kulturních památek.